A tady úplně bezbariérový přístup. Podívej, provozovka. Jak děláme? Celé široké. Tady vstup. Tady tak to tady máme. Široká chodba. Široké dveře do koupelny. Z jednoho velkého pokoje udělané takové dva menší. A krásně tady máme zase výhled na východ. Krásné, dívej se na to. S balkonkem. No není to nádhera?